Maturovalo roku 1965. Poté studoval herectví na domu. Účinkoval v Národním divadle v Praze, v činoherním klubu v Praze a v letech 1977 až 1981 v divadle na Vinohradech v Praze. Roku 1981 emigroval do Rakouska, odkud se po dvou letech přestěhoval do Německa, kde působil v mníchovské redakci Rádia Svobodná Evropa. Zpět do vlasti se vrátil roku 1994. Pro svobodnou Evropu pracoval až do roku 2002, kdy byla zrušena česká sekce tohoto rádia. Byl vlastním bratrem herce Petra Štěpánka a po otci i nevlastním bratrem herečky Jany Štěpánkové. Po svém otci byl také svobodným zednářem. V podvečer 16. září 2010 spáchal ve svém bytě v Praze sebevraždu zastřelením. Pochován je na Mělnickém hřbitově na ráji. Život Martina Štěpánka je zachycen v dokumentu Chlap na toboganu.